Tak já vás zdravím, chlapi. Vítejte u dnešního videa. Tohle video bude takový speciální. Možná vás některý zarazí, možná vás některý překvapí. Takže vydržte do konce a jdeme na to. Jsem David Jurka, kouč mezilidských vztahů a autor mnoha tréninku pro muže. Takže pánové, v tomhle videu se budeme bavit o takové zvláštní věci. Vy, co mě sledujete, tak víte, že už jsem mi dal spoustu a spoustu videí. Jak na ženy, jak na vztahy, jak na sebevědomí. Různé typy, techniky do ulic, techniky do baru, techniky do MHD, techniky, jak svádět ženy ve škole, jak být pohotovej chlap ve škole a tak dále a tak dále. A já mám dneska pro vás jednu důležitou zprávu. A ta zpráva zní, poslouchejte pozorně, zapomeňte na všechno, co jste se tady na tom kanále dozvěděli. Zapomeňte na všechno. Wow, možná si říkáte, co ten David mele? Já vám to hned vysvětlím. Zapomeňte na všechno, kdy nějaký video, nebo nějaká myšlenka, nebo nějaká technika se vám nelíbila a nešla vám osvojit. Nebo jste si neřekli, wow, tohle je fakt hustý, to se mi líbí. Protože v momentě, když si necháte věci jenom díky kterým se vám dařilo, nebo jenom ty myšlenky a techniky a typy, na který jste si řekli, wow, to je hustý, kde je tam takový ten wow efekt, tak to je vaše přirozenost. Přesně tak. Takže tyhle ty věci si nechte a používejte je do svádění a seznamování s ženami. Proč? Protože každý jsme originál. Nikdo nemůže nikoho kopírovat. Ano, můžete se něco naučit, můžete si vyzkoušet ty techniky, dovednosti a aplikovat je na ženy. Ale stejně byste měli zůstat u toho, co vám je přirozené, co jste si řekli, wow, tohle je fakt skvělý, tohle chci používat. Tak to je vaše pravé já. To je ta možnost, u čeho se můžete změnit, když jste si řekli, wow, to se mi líbí. Protože se nebudete muset nutit do něčeho, co vám je nepřirozené. A každý jsme originál a každý chceme být u toho seznamování s ženami přirozený. Takže určitě si z tohohle něco vemte. Takže zapomeňte na všechno, co vám bylo proti srsti nebo se vám nelíbilo. Protože opakuji, každý jsme originál a každý se musíme seznamovat po svém. Pozor, důležitá věc. Tím nechci říct, že tam nejsou nějaká pravidla, které neustále platí. Ty tam jsou, jako je pravidlo sebevědomí, sebelásky. Musíte se přijímat, protože když se nebudete přijímat a mít se rádi, tak nemůžete chtít, aby vás ženy měly rády. To je první věc. Druhá věc. Musíte flirtovat s ženami. Když nebudete flirtovat s ženami a nebudete sexuální, tak vždycky budete padat do role kamaráda. Tak to je. Tak je to psychologicky daný a tak vás ženy prostě budou vnímat. Další pravidlo je, že musíte používat oční kontakty. Když je nebudete používat, vždycky budete padat do role kamaráda. Další pravidlo je, že byste se měli naučit galantní prvky, jako jsem vydal před tím video. Takže galantnost je na místě, ale zase všeho s mírou, ať to není přemíra té galantnosti, abyste nepadali do milého hodného chlapa. Další pravidlo, musíte být zdravě dominantní, ale ne agresivní. Takže se naučte používat i dominanci. Další pravidlo, naučte se vést lidi. Další pravidlo, improvizujte a buďte teď a tady, dávejte si na čas. Vy nemusíte ze sebe dostat 50 a čekat, co žena odpoví. To je známka nervozity. Klidně mluvte, mluvte, mluvte a dejte prostor ženě. Tohle to jsou pravidla, kterými když se budete řídit, tak ty úspěchy u žen dříve nebo později budou. Tak to zkrátka je. Takže tyhle ty věci si pamatujte a na ty předchozí, který vám jsou nepříjemný, nebo nebyly takovým tím aha momentem, na ty zapomeňte. No a poslední důležitý pravidlo, který bych rád zmínil, který musíte dodržovat, je vaše neverbální komunikace. Řeč těla, ano. Protože neverbální komunikace je 93% toho, jak se prezentujeme okolí. A není to z mé hlavy, jsou na to studie, zjistili to vědci. Že neverbálně se seznamujeme a vyjadřujeme pocity a nějaké sympatie nebo nesympatie neverbální komunikací.
Takže se naučte otevřený gesta. Nedělejte uzavřená gesta, nedělejte obraná gesta, nešahejte si do obličeje neustále. Nepoužívejte oči v sloup, protože to taky značí něco o té agresivitě. Nedávejte celou ruku do kapsy, protože je to takový nepřirozený, mějte vždycky palec venku. Těch pravidel je daleko více. Sami si vyzkoušejte třeba pozici, když se takhle zabalíte a budete v této pozici. Jak se po chvíli cítíte? Uvidíte, že se budete cítit na prd. A pak si vyzkoušejte, že se roztáhnete. Budete mít roztažený gesta, opřete se. Uvidíte, jak ta fyziologie vašeho těla a vnímání bude daleko sebevědomější, už jenom díky řeči těla. Pánové, tyhle ty věci se dají všechny naučit a můžete mít potom úspěšné pohovory, můžete umět vést lidi, můžete se daleko lépe seznamovat, můžete si díky tomu najít nějakou partnerku, milenku, to nechám zcela na vás. A nebo zkrátka můžete na lidi působit jako autorita. Takže jestli se chcete naučit ohledně řeči těla, jak na sobě pracovat, jaké jsou techniky, jaké jsou cviky pro správné sezení, pro správné stání, co vám posilí střed těla, jak byste měli sedět na pohovorech, jak byste měli používat oční kontakty, tak mám pro vás skvělou zprávu. Teď v dubnu jsem si pro vás připravil s kolegou nabitý workshop, který se koná jenom jedenkrát v roce, a bude celý zaměřený na řeč těla. Budeme v sále, kde je spoustu zrcadel, budeme tam mít asistentky, které vám budou dávat zpětnou vazbu, včetně nás koučů. A zároveň si to natočíme na kameru, abyste se viděli, co děláte špatně a co děláte dobře. A ty záznamy budou pro vás k vaší dispozici. Takže jestli chcete mít úspěch u žen, nebo v kariéře, nebo v biznise, nebo na pohovorech, tak tahle akce je přesně pro vás. Odkaz vám, pánové, nechávám pod videem a taky tady ve videu. Takže se registrujte a uvidíme se na akci. A pamatujte si, zapomeňte na všechno, co vám je nepřirozené, co se vám nelíbilo. A naučte se věci, kde byly takový ty aha momenty a pravidla, které jsem tady zmínil. A uvidíte, že najednou to bude snazší. Ono je dobrý si vyzkoušet všechny ty věci, které jsem vám tady dal. Protože díky těm věcem vlastně si sáhnete v úvozovkách na své dno, a vyzkoušíte si i ty extrémy, které vám jsou nepřirozené. Takže pánové, zapřemýšlejte nad tím, co jsem v tomhle videu chtěl sdělit, jaká je myšlenka a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a čau!